Vážení, takhle vypadá člověk, který je absolutně na dně. Právě jsem asi 2 hodiny točila video pro vás. Reálně, první jsem natočila v pohodě. Druhý taky, akorát, že pak jsem po půl hodině zjistila, že jako nefunguje mikrofon a že to prostě šumí. Tak jsem to točila znova celý. Doufám, že to nebude šumět, ještě jsem to nekontrolovala. A teď si chci konečně na jídlo, protože jsou 3 hodiny, já jsem ještě neobědvala, ne, 4 na 4, ještě jsem neobědvala, takže vám ukážu, co mám na oběd. A potom se vrhneme na tohle, protože jako... To je hodně špatný. Takže já tady nejdřív dojím bábovku, nějakou kupovanou, a docela dobrá vanilková. Já už tady teda mám ten salát, takhle se to vypadá, je to kuřecí se zeleninou a s americkým drezinkem, je to fakt jako moc dobrý. Už jsem to párkrát měla a úplně se to mega těším, ten drezink je strašně dobrý a jdu to teda sníst. Takže salát, jak už jsem dojedla a ještě si dám tady ten dezertíček, protože musím to tady uklidit a pak půjdu běhat, takže se předtím dám tyčinku a pak půjdu běhat. Klid se přesouvá, jdu běhat. Tak jo, 4,5 kilometru, takže jsem úplně hotová a... Takhle momentálně vypadá jakože můj stůl, jo, a jako tady něco najít. Prostě tady asi nic moc nenajdu a asi to budu uklízet až zítra. To je hrozný tohle. Já tady prostě mezi to mám ještě jako přírodopis nenarvaný, jo, prostě. Mám takový pocit, že jsem asi nemocná. Takže, 3 věci. Za prvý ráno mě bolelo v krku. Mám trochu rýmu a jsem taková jako unavená, takže jako perfektní, no. Úplně jsem z toho šťastná. Za druhý musím uklidit tenhle bordel. Za třetí ráno jsem si dělala prostě podzimní ovesnou kaši. Co to je? No, vymyslela jsem to minulý týden. Uděláte si prostě, já jsem si vzala 40 gramů vloček. Vzala jsem 40 gramů vloček, zalila to mlíkem, nevím kolik jsem ho tam dala, prostě aby to jako trochu plavalo. Dala jsem to na 1,5 minuty do mikrovlnky. Tak jsem tam dala asi 12 gramů proteinu kokosového. A nakonec jsem to smíchala s nastrouhaným jabkem a úplně mega dobrý, chutná to skvěle, ještě jsem tam dala teda skořici, takže tak. Takže udělala jsem si kafe a říkala jsem si, že bych možná mohla něco upíct dneska, protože minulý týden jsem taky něco pekla, máme tady nějaký jabka, takže něco by se stíhl. Já už tady jako... Něco by se z toho možná dalo vytvořit, tak uvidíme, co z toho vznikne. Jinak já jsem měla v plánu mít jako poměrně produktivní víkend, píšem nějaký testy v pondělí, úterý, ve středu. Ale jak říkám, není moc dobře, mám jako docela rýmu, takže asi jako nebude to moc produktivní víkend, bude to spíš jako, jako lazy víkend a tak no. A každopádně teda, ježiš, podívejte se, jak to vypadá. Podívejte se, jak to vypadá. Já s tím nic neudělám. Já jsem si objednala v pátek. Objednala jsem si nějaké prostě věci na nehty. Místo toho, abych se učila češtinu, tak jsem si objednávala věci na nehty. Velice inteligentní, ale dobrý. Nějak se nakonec všechno zvládla. I hezkou známku jsem dostala, takže je to dobré. No, každopádně, v pondělí to asi přijde. Jsou to nějaký, jako, nějaký primer. A pak ještě něco, prostě, aby mi to drželo, protože si dělám doma nechty UV gelem, takový, no prostě ty UV gely, prostě dáte to v ty lampy, ono to stvrdne, tak to si teďka dělám si to na svý, ale prostě to tam za boha nedrží. A ještě ten den se mi to sloupne. Takže jsem si objednala prostě nějaký podklad, jako aby to ještě líp drželo a pak i jako, jaký odmašťovač na ty nechty.
A objednala jsem si ještě takový přímo ty plastový typy, se to myslím jmenuje, nevím, jestli to říkám dobře. Tak to jsem si prostě objednala, abych to mohla jako prodloužit. A uvidíme, dneska jsem teda zkoušela, nevím, prostě jestli by to vůbec drželo, protože tady mám nějaký ještě doma. Myslím si, že by to mohlo držet a že by to třeba 2 týdny mohlo vydržet, protože já jsem to vždycky sloupla, jak jsem to udělala, ten nehet. Jsem to udělala s toho uvegelem. A on je to takový tvrdý, takže ono, když to stoupnete, tak to prostě není jak klasický lak, ale je to tvrdý a ani to nezlomíte. Natřela jsem to lepidlem na nechty a přilepila znova. Bylo to lepší, než kdybych to tam nechala normálně, protože ten UV gel prostě nedržel na mých nechtech a to lepidlo aspoň drželo, ale tak třeba týden. A takže uvidíme, co z toho vznikne, jestli to vůbec nějak bude udělat. Taky si musím nebarvit hlavu, ale ještě to není takový, že byste si řekli, jo, že to je hrozný. Ale možná už by to chtělo. Přemýšlela jsem o fialový, nevím, jestli mi to chytne. Posledně, když jsem se dělala zrzavý, tak jsem měla takovou tmavě jako zrzavou a prostě jenom odrosty mi chytne, no. Tak jsem vypadala trošku jak nic, no, takže asi tak. Tak jo, dělala jsem prostě takový jablečný koláč a dělala jsem to do formy na dort, takový ty klasický. Víte co? Už jsem půlku snědla a jako... Já nevím prostě, to jako o tom brečím, že jsem nemocná, ale já jsem byla reálně nemocná minulý měsíc prostě. Nemohla jsem kvůli tomu celý týden do fitka nic prostě a jenom smrkáte. Ještě to přežít ve škole celý v podstatě den prostě a já jsem zase nemocná už asi jako zase po 14 dnech nebo po 3 týdnech, jako co to je. Já nevím prostě, co dělám špatně. Nejhorší na tom je, že beru vitamíny, všechno a prostě stejně jsem nemocná, tak jako chodím už reálně v čepici, já jsem prostě měla v pátek na sebe čepici, šálu a jsem nemocná, jako pak jsou tady experti, kteří jdou v tričku a nejsou nemocní. Takže mamka dovezla z Turecka tady ten čaj. Je to jakoby na rýmu, prostě je to tam nějaká specialita jako na rýmu, už jsme to jednou měli. Když si k tomu čuchnete, tak prostě vám to úplně protáhne nos a vypadá to teda jako takhle. Snažím se usnout, ale jako fakt mě bolí hlava a... No, máme tady teda neděli a jím ještě hůř než včera. Původně tohle to nemělo být prostě vlog o tom, jak jsem nemocná, ale vlog o tom, jak mám produktivní víkend, no tak nevadí, trošku změna plánu. Já jsem se jako pokoušela něco dělat, ale jako moc to nejde, když jako vám není úplně dobře, takže asi půjdu spát, protože to je tak asi jediný, co v tuhle tu chvíli můžu dělat. Takže je pondělí, dneska jsem nebyla ve škole a ve čtvrtek a pátek jsou podzimní prázdniny, takže asi to na tenhle týden jako vůbec nevidím. Je mi čím dál tím hůř, v noci se prostě budím asi každých 5 hodin a úplně hruza, bolí mě teda strašně hlava, jako takhle dutiny, úplně, to jsem snad ještě nezažila teda. Jinak moje dny poslední doby vypadají tak, že se zbudím, vlastně se zbudím, ano, a pak se budu něco udělat, že se převleču, osprchuju, učišu si vlasy, které už by teda potřebovaly umýt, ale momentálně to asi nevidím moc, taky úplně za to nezmůžu, no a pak si jdu zase lehnout, občas se najím. Takhle momentálně vypadají moje dny, jako žádná sláva. No, těším se na to dopisování testů, potom od příštího týdne to bude taky zábava. Každopádně přišel mi balíček z Nanny Nails na ty věci, co jsem si koupila na ty nechty. Mamka mi proto teďkom šla, takže chci si nějaký ten den potom ty nechty udělat, dneska asi jako ne. Možná si něco připravím, ale dneska asi fakt ne. Možná třeba zítra uvidím, jak mi bude. Takže tak, no. Jinak jsem dneska prospala celý dopoledne a momentálně na sobě mám vánoční pyžamo, protože vlastně celý víkend jsem byla v pyžamu a už mi jaksi došly čistý pyžama, takže mám vánoční a asi tak, no. Jinak jako mám strašně tu rýmu pořád. A je to jako docela jako na nic, vám řeknu. A ta hlava, no, teda. A jako, takže se snažím hodně spát. Ne vždycky to jde, protože jsem přespaná už trošku, ale vlastně jenom ležím pořád, protože stejně nic nemůžu dělat, protože jako úplně jako...
Takže momentálně to teda vypadá takhle. No, jako už se tady s tím dělám asi 2 hodiny, protože moc mi to jako nedrželo, ale snad to bude teďkom držet. Hej, tak to vypadá prostě mega hustě. Já jsem říkala, že dneska si ty nechty asi dělat nebudu, ale nakonec jsem se teda ty nechty udělala. Mám tady tu rukavici kvůli té lampě. Nevím, jestli to bude nějak pomáhat, ale tak třeba jo. Doufám, že to akorát nespadne, protože se fakt jako bojím, že se to po pár dnech zase odloupne. Zatím mám teda jenom jednu ruku a teď jdu na tu druhou. Myslím, že už to bude třeba rychleji, protože já jsem prvně zjišťovala, jak to udělat. Není to úplně dokonalý, jo, to jako ne, že ne. A doufám, že to prostě nespadne, protože tady s tím dělám prostě 3 hodiny. A ono se mi to prostě po pár dnech zase odloupne. Já už to úplně vidím, jak to zase spadne, takže jako... Takže už mám aj druhou ruku, jako nejsem zvyklá na tak dlouhý nechty, takže to momentálně jako trošku nepraktický, ale snad si zvyknu. Takže tady můžete vidět nějakou moji jako rychlou večeři. Protože jsem toho dneska moc nesnědla, měla jsem vlastně jen oběd, jabko, pár kousků čokolády a to je všechno. Takže vůbec nemám chuť k jídlu, což je špatný, protože já bych jedla pořád. Za druhý měla jsem udělat dneska úkol do školy, každopádně jako... není mi dobře, takže... Jsem se učitelce, že jako úplně to nevidím. No, protože mě už bolí hlava a jsem taková jako dost unavená už, takže asi půjdu spát, najím se a tak. Takže taky na závěr videa bych vám chtěla říct nějaký tipy, jak rýmu přežívám já, protože vlastně rýmu trpím jako víceméně už od malička a vždycky jsem se snažila najít nějaký vychytávky. Takže mám pro vás nějaký tipy, jak to nějak jako přežít a jak se trošku ulehčit. Takže si řekneme. Já tady mi s tím učišu vlasy. Taky jsem pěkně magor na voňavky, protože já se prostě voním pořád, když stanu, když jdu spát, pořád a opravdu hodně. Takže tak no, mě to prostě baví prostě a mě to baví prostě stříkat na sebe. Taky nechty, úplně jsem to nedomyslela, protože jak teďka mě nosím čočky, tak jsem na to úplně nemyslela, ale s těma dlouhýma nechtama si prostě ty čočky nevyndám z toho oka. Teď tam teda nemám. Jako nasadím to ještě dobrý. Ale nevím, dám to prostě. Takže nevím, musím najít asi nějaký jiný grif, protože prostě lidi, co mají čočky, mě asi chápou snad, tak prostě musím najít nějaký jiný grif. Protože bez čoček prostě fungovat nechci, takže tak. Takže tu hlavu bych si už teda mohla umýt, ale nechala jsem to na zítřek. Dneska už mě teda líp. Už nejsem tak unavená, ale tady mu pořád mám. I kašel, každopádně teda. První tip, který vám můžu dát, jsou kapky do nosu, ale pozor, toho bych byla hodně opatrná, protože tvoří se na ně závislost, vím o hodně lidech, kteří mají tu závislost, nebo si to měli. Já sama jsem ji totiž měla taky, asi v 5. třídě, kdy jsem kapky objevila a pak jsem se toho nemohla zbavit. Já nevím, jak to přesně funguje, nezjišťovala jsem to, ale jak jsem pochopila, tak to funguje na principu, že vlastně vy si ty kapky stříkáte a čím víc si ty kapky stříkáte, tak to vlastně tím víc máte ucpaný nos, víceméně, a tím víc to potřebujete stříkat. Takže čím víc vy to používáte, tím víc se vám vlastně vám se jako uleví na chvilku. Na chvilku se vám uleví, ale potom se vám ten nos zase ucpe a musíte stříkat čím dál tím víc. A takhle to prostě víceméně fungovalo u mě. Takže teď se taky snažím být opatrná s tím. A nejhorší jsou podle mě olint H, ale že pokud máte olint H, tak zpestřete. A dejte se na to fakt pozor. No, každopádně. Další typem je Sinupret, ale to mě nepomáhá ani tak moc na rýmu jako na dutiny, protože mě momentálně hodně bolí u dutiny a ten Sinupret je do ty dutiny fakt dobrý podle mě. Je to asi individuální, ale mě to většinou pomáhá, prostě mi to potom přestane bolet. A takovej třetí tip, to je taková babská rada, no poradil mi to můj děda teda, a nezaručuju, že to není zdraví škodlivý. Nevím, nezjišťovala jsem, jestli to nemůže člověk nějak jako ublížit, ale jako funguje to, jo. Je to Alpa. A když si do té Alpy namočíte ucho šňůru a pak si tím takhle protáhnete nos, dáte si to až někam sem, tak vám to protáhne nos hezky od rýmy. Ale pozor, štípe to. Trošku to štípe. Nevím, jestli vám to nemůže v tom nosu něco poškodit, protože přece jenom jako to Alpa. Ale nevím, no, nezjišťovala jsem to a asi když to používáte s mírou a neděláte to 10x denně, tak si myslím, že nevím, no. Já to občas používám, protože občas se to hodí takový lifehack, ale kapky do nosu vám to protáhnou podle mě jako víc, ale i ta Alpa, když je nutnost, tak to pomůže. Teď mám takový tipy, když už jste fakt zoufalí
Ale tyhle si typy upozorňují, že moc nepomáhají, nebo jako pomáhají, ale spíš tak jako chvilkově. První je mořská stůl. Někomu mořská stůl pomáhá, mě teda nepomáhá. Nevím, prostě mi to nepomáhá. Potom taková ta konev na tom proplach toho nosu. Helejte, jakoby já tomu doma. Nevím, asi to dělám něco špatně, protože mi to prostě taky nefunguje moc. Asi něco dělám špatně. Jako proliju to, ale neprotáhne mi to moc ten nos, takže asi tak, no. Za třetí, můžete zkusit takový ty turecký čaje, ty jsou taky dobrý, ale protáhne vám to prostě nos. Ale hnedka, jak to zalijete, tak se k tomu jako přičichnete a protáhne vám to. Pak už teda, jakoby asi moc ne, ale taky dobrý, já jsem to taky dřív hodně používala. Máme to doma, vlastně jsem vám to ukazovala. Takže tak, to je taky docela fajn. A další tip je rýmovník, taková ta rostlina, která, nevím, no, taky jako protáhne to trochu, ale jo, jako protáhne to, jako protáhne, ale já už to teďka moc nepoužívám, mě už to strašně smrdí, já už to mám úplně, už jsem to dlouhodu předtím používala, tak teď už to moc nepoužívám. Spadl telefon! A takový jako dva tipy na závěr. Pokud máte po smrkání otřený nos, tak to je u mě trošku, mám na to trošku závislost, ale jsou prostě jelení loje, nebo takový ty na tu pusu, prostě bez barví akorát, takový ty různý vlastně vidět, co myslím, jelení loj, normální klasika, tak to já si patlám na nos a dělám to pořád už několik let, snad už jako od třetí třídy. A já prostě, i když nemám rýmu, já víceméně pořád smrkám, protože nevím prostě, a hlavně když jsem venku a je tam zima, tak hodně mi to nutí smrkat. Nevím prostě proč, ale už to mám hodně let. A právě hodně teda smrkám a vlastně mám víceméně trošku, řekla bych, jako závislost na těch jeleních těch, takže já to pořád patlám na nos, pořád. Lidi se na mě musí koukat asi jak na idiota. Každopádně já pořád kupuju ty loje, mám úplnou sbírku už a to mi teda pomáhá na odřený nos a reálně, když jdu z pokoje do jiné místnosti doma, tak prostě si to vezmu s sebou i s kapesníkama, nevím, prostě už jsem to tak zvyklá. Ale když mám hodně velkou rýmu, jak teď, no, tak tím, že to patlám na ten nos docela často, tak už to nepomáhá a musím přijít k tady k tomuhle. Je to taková mastička, byla to takhle. Prostě je to tohle, to jestli se nezaostří. Je to vlastně, doporučujeme to teda v lékárně a fakt to funguje, je to dobrý, zabírá to, takže já se na sebe pořád patlám, vždycky, když se vysmrkám, tak prostě na sebe patlám. A funguje to, takže to vám mega doporučuju, protože fakt jako must have absolutní, takže tak. Takže to by teda dnešního videa bylo asi všechno. Doufám, že jste si video užili, já moc ne totiž, takže jakoby jsem nemocná, takže očividně moc ne. Asi bych to tady ukončila, ať to nemá 50 minut. Mějte se hezky, budu dál, když dáte like, odběr, nebo budete video sdílet, po případě napíšete komentář, co vám pomáhá na rýmu, nebo cokoliv. Mějte se hezky a ahoj!